recording a pak 15 vteřin zmáčkneš to, jakoby zmáčkneš ten a já budu 5 vteřin na to zmáčknu. Chceš počítat na hlas každý opakování? Nevím, jestli bys mě natočil to, takhle intro, nebo já to klidně natočím. No tak jak chceš. Ono už to natáčí? No, máš tam ještě. Tam bliká to. Natáčí. OK, tak. RLC Full Series Throwdown Qualification 23.1 Elite Man. Okay, this is assault bike. The calories are over here. We'll reset it. Okay. Dumbbell 22.5 kilos. Kam jsem dal metr? Tady? Díky. Dobré, to zvládnu. And box. Over 60 centimeters. Jo. Díky. Takže jak to zmáčkneš? Tak mě prosím tě... až bude 10. No, počítejme máme 15, 14. Jo. Chceš počítat na hlas? Pak? Každou pak Klidně, já jsem taky to. Jo, já to chápu, já to mám taky radši. Já to zapomenu. Tak si řekni. Tak. Tak, mačkám. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Start! Koukni se mi jenom, až se bude blížit na 22, ať to natočím. Kolik? Super. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Pojď, pěkný. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, Pěkně. 20, 21, 22, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pojď 10. Vynuluj mu to, prosím tě. 11. 12, Pojď. 13, 14, 15, 16. Pojď. 17, 18, hezky jedeš. 19. To bude. Pojď. 20. Pojď. 21. 21, 22. Yes. 4,
Hezky, pojď. Pěkně pracuješ. Kolo si měl za 3:12. Jedenácté. Hezky, ale pěkný. Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Pojď. 8, hezky ten, 9, 10, Ono, pojď. 11, Pěkně, pojď. 12, 13, Super tempo. 15, 16, Hezky. 17, 18, 19, Pojď. 20, Pojď, hezky. 21, poslední. 22. 22. Pěkně. Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Hezky, pojď. 10, 11, 12, 13, 15, Pojď, hezky. 16, pojď, už to bude. 17, 18, Pojď. 19, Hezky. 20, Super tempo, pojď ještě. 21, poslední, pojď. 22. Pojď, trošku vydechni na to, pojď, poslední kolo. Moc hezky, pojď. Pojď. Poslední steče, pojď. 1, 2, 3, bacha na dotek. 4, Pěkně. 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, Super. Pojď. 12, skvělý. 13, Pojď, pojď. 14, 15, 16, 17, 18, Pojď. 19, Super. 20, 21, poslední, 22. Bomba. Pojď. A pojď, kousni se. Už nic jiného nebude, pojď. 1, 2, 3, 4, Pojď, pojď, pojď. 5, 6, 7, hezky, vydrž. 8, 9, už to bude, pojď. Pojď. 10, Hezký, pojď, pojď, dávej. Super. 12, Super, pojď, pojď. 13, pojď, rychle to, pojď. 14, Yes, pojď, pojď, pojď. 16, pojď, nepřestávej. Pojď ještě, pojď. 18, pojď, poslední. Pojď ještě, pojď, dělej. Přehoď a pojď. Pojď. 19, Pojď. 20, poslední 2, pojď. Pojď ještě. 21, Pojď. poslední. Yes. Mám to stopnout? Jo, muž. 9,53 jsem viděl. Krásně. Nejčil sám. Super. Díky. Pěkný. Díky. Telefon ti tady dávám na zem, jo? To je díky. Volala ti tam teda v průběhu Nacho, takže video se mi musel vypnout, jo? Takže na zahřátí dobrý, dej si 5 minut pauzičku, pojďme to na ostro. Ještě jsem měl letadlo, no. Co říká? Letadlo jsem měl. Dal se letadlo. Jo. Bez toho to nejde. Já jsem to neudržel v té ruce už. Jsem nechtěl nějaký no repy dostat. Jo. Ono se to nesmělo položit na rameno. Tím madlem. Už se musel takhle držet, Jo. Ty jsi to měl držet rovnou takhle nad hlavou. To se nám to kybicuje, co? Pohodě, já to skoro nevnímám. Máte si to třeba na mě nechápu, protože to neměl úplně pohá. Já jsem si říkal, že to Ale je to do konce dneška. Airbike je upravený, tak si to pojďte dávky. Hele, díky, kolik bylo kalorií na airbikeu? 22. Jenom 22. 22 trhů, 22. Přes lezu. Já jsem to mám zítra 3 kola. A to jsi to dal po 10 minut, jo? Já bych to měl tak na 30 teďka, při současný fazol. Díky moc, hoši. Bez vás bych to nedal, to jsem vážně. Další podnikáme svědět. Je dobrý, jestli trošku otrk na tom kole. Že to chladil na tom kole, já si myslím, že to jde rychlej. Jo. Určitě. Já jsem měl první cenu zhruba 400 pade. První kolo vatů. A ty další 2 300 až tak 360. Jsem musel vždycky jsem musel po těch bednách trošku to vychladit. No. A právě tam je ten prostor pro tu konkurenci. Jo, je to tak, no. Jako lepší lidi to dají všechno a docela svižně. A je to o tom, jak rozjedeš ten airbike. A tam mají jenom eliťáky. Prosím? Tam mají jenom eliťáky na těch závodech. Ne.
intermediate a experience to ještě. Dělal rozumně, ale jsem ty kusinku opakování příště. Dobře, já fakt jsem se bál, jak jsem se opsal do nohy, tak ta jednoručka už nedržela, už mě neposlouchala. Jako, kdyby se šlo kousnout, tak to udržím. Tam by se ti nechtěl jsem to pokládat, nebo vyměňovat, ale... Tam jsem ti měl počít svých 10 kdyby nechyběli a to našlapování. Čau, Várda. Čau. Mějte se, čau. Ahoj. Ty vole. Moje chodidla hořejí úplně. A co mě dost mrzí, je, že kamarád měl skůl za, myslím, 5,50. Což je měl za 5,50. Tohle, teda 9,50. Je.